tohle videa. Dneska to bude Dance Smash 1. Doufám, že se vám bude líbit. To teda doufám, protože moc mi nedáváte odběry a lajky. A můžem na to. Tell me honestly, would you still love me the same? Letní láska nečekaná. Letní láska zbláznila nás. Ještě jednu fotku a zabiju tě zmetek jeden. My mama don't like you and she likes everyone. And I never like to admit that I was wrong. Smrdí ti zuby, takže se mi poblily uši. Every night in my dreams I see you, I feel you. To teda není ty, to teda je ty, stečí do... Pokud se vám tohle video líbilo, zadejte strašně moc hodně lajků, takže moc hodně odběru. Pokud se vám nelíbilo, dejte dislike a víte, loučí se Nikola.